Dědeček zasadil řepu a ta pomalu rostla. Rostla, rostla a rostla, až vyrostla, že byla veliká, že ji dědeček mohl vytáhnout. Dědeček táhal, táhal, ale nevytáhnul. Zavolal si na pomoc babičku. Babičko, pojď mi pomoct. Babička. Dědeček za řepu, babička za dědečka a dědeček za řepu. Táhli a táhli, ale nevytáhli. Babička zavolala vnučku. Vnučko, pojď nám pomoct. Vnučka za babičku, babička za dědečka, dědeček za řepu a táhnou a táhnou, ale nevytáhnou. Vnučka zavolá pejska. Pejsku, pojď nám pomoct. Pejsek za vnučku, vnučka za babičku, dědeček za řepu a táhli a táhli, ale nevytáhli. Pejsek zavolal na pomoc kočičku. Kočičku, pojďme domů. Kočička za pejska, pejsek za vnučku, vnučka za babičku, babička za dědečka, dědeček za řepu a táhnou a táhnou, ale nevytáhnou. Kočička zavolá na pomoc myšku. Myštičko, pojď nám. Myška za kočičku, kočička za pejska, pejsek za vnučku, vnučka za babičku, za babička za dědečka, dědeček za řepu a táhnou, a táhnou, táhnou a už.